Poslední souboj. Možná. Doufám, že to nebude černý. Není to černý. Ale je to růžový a tenhle drak se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. A dokonce vyhrál víckrát, než prohrál. No. Tak uvidíme. Potřebuji aspoň 3 many do začátku. Kolik? Ještě bych mohl začínat. Takže nezačínám a do začátku mám 1 manu. Takže jsem prohrál. Je to jasný. Už nemusím hrát. A ještě k tomu mě začne pojznovat. No. Dobře. No, druhá mana to trochu napravuje. Ještě tak 2. Bojím se hlavně těch draků. No, tak teď musím něco vyhodit, anebo tohle generuje... Počkat. Draci jsou fialoví. Nebo nejsou? Ty skeletoní. No, to je jedno. Draci jsou i ty růžový, myslím. Musím něco zahodit, anebo mu zničit manu. Zahodit. Radši něco zahodím. Tady ten stoneskin. Teď jenom potřebuji, aby mi chodily many. Dobře. Ještě tak 1, 2, 3, 4, 5. A hlavně, ať on nic nedělá. Co to je? Nechci tohleto. Musím dokonce zahodit ručně, ani ne použít. Já bych to sežralo 2 many. A nic by mi to nedalo. No. Já musím dát štít. Už na mě někdo zkoušel tuhle taktiku. Nejdřív mumiema, potom drakama a pak jsem chcíp. Nebo ne? No, nevím už, jak to dopadlo, ale vím, že to na mě někdo zkoušel. Tak. Vyložím si ničící zbraň, což je velmi dobrá věc. Aspoň se nebudu mít many na to ničení. Bych mu mohl ničit tady ty generátory fialových man. 5 man. Nemůžu riskovat, nic nebudu vykládat dál. Tak, mana dobře. Žrací příšera ještě líp. A teď zase nemám na ničení, sakra. Nevadí, hlavně aby přežila. A ona nepřežije, protože on má poizny. Hodí určitě plošnej poizn. A ten by mě dal jenom 1 damage. To bych ještě mohl žrát trošku. Tak. Ale teď. Vyložím kosti. Sežeru. To mi přidá 2. Takže 9 zásobů vydržím. Potom zničím mu manu. Potom 8 man mám. Takže můžu vyložit kopírák. A ještě bych mohl hodit pandemonium. Ale s tím počkám, až tam vyloží draka. Nebo až to bude víc zlý. Kolik to dává? 3 damage, to je málo. Štít, už mám 2 štíty, je to dobrý. Začnu žrát mumie. Skopíruju si jeho manu a jdu dál. No, už se tolik nebojím. Ale ta šestka tady je zlá. Potřeba bych se doplnit na maximum. No a na to ještě zdaleka nemám. No, takže já, že bych mu zničil tuhle zbraň. Jo, zničím můj. On mi tady ubírá kostěný štít. Skopíruji si jeho kartu, což je zase mana. A už je tady drak. A samozřejmě mě nechodí vůbec many na to, abych mu ničil tady to. Takže teď je čas na pandemonium, bych řekl. Ne, není. Vyložím manu, vyložím štít. A to je všechno. Pandemonium hodím až na konec. Já už mám málo. Já stejně chcípnu. Ne, nechcípnu. Mám tady ještě heal za 20. Tak. Jo, já nemám many, protože žeru. Ale já žeru za 1. A sežeru draka. Dobře.
Tak. Pandemonium hodím až co nejdíl, protože čím víc mám man, tím je to účinnější, ty náhodný kouzla, co se hodí. A ještě něco jsem chtěl. Skopírovat jeho kartu jsem nechtěl. Chtěl. Poison. No dobře, no. Tak mám dva poison. No a to je všechno. A on nedá mě teďka. Takže to mi bude ubírat 10. Každý kolo. To je dost a já už mám málo. Potřebuji honem rychle našetřit. Tady 12 mám. To znamená ještě 3. Nejdřív se healnu takhle jenom. Jestli se mi to nepovede našetřit, tak to bude hodně trapná smrt. Skopíruji jeho mana. Teď si musím vyložit štít. Yeah. Vyložím si za prvý štít a za druhý se healnu. Vyléčím se. Už žádný poison. Spravedlnost. Sežeru mu po druhý draka. Už mu nic nezničím, už mi na to nevyšlo. A podívám se, co má za kartu. Mumie, pošlu proti němu. Jeho vlastní mumie. Ježíš, kolik těch draků. Dobře, já je budu žrát dál, mě to nevadí. Hlavně, abych na to měl manu, tak? Zase se podívám, co má on. Zase má manu. Vypadá to dobře. Už se můžu i healnout. Což teda udělám. Zase požeru. Skopíruju. Dobrý. A je to doma. Tak draci ani mumie na to nestačili. Sežeru další mumie. Zničím mu manu konečně. Hodím na jednoho pandemonium. Ještě ne. Nejdřív si domů. No, Liťo, jsem říkal, že je to na nic. Jenom na prodej. On to má v balíku. Je k ničemu. Minus 1, no. Mě to ubere za vyložení karty, mi to ubere. Jakoukoliv manu. Ale nic to neudělá. No, dobře, no. Takže hodím poison. Hodím pandemonium. A ještě nechci. Vyložím kopírák, vyložím štít, vyložím střílení. Tohle nevyložím. A je po něm. Uf. Tak jsem to konečně dokázal. Bronzová arena, ale snad nejdelší. Právě díky tomu, že se musí vyhrát tolikrát za sebou. Tak, jdeme si zatočit. Naposled. Třikrát a jednou bonusově. Takže poprvé nic, po druhý dráček nic, po třetí taky nic. Tak a speciální osudí. Ale proč mi sem jdou vždycky dvě zbraně? Já bych chtěl spíš tohleto. A teď je nesmysl s nima točit. No. Tak já musím prostě hrát na to, že si vytočím tuhle zbraň, kterou už mám. Ale je za hodně peněz, takže by se to vyplatilo. Po druhý? Jo, mám jí. Tak. Finish. Úspěšný finish bronzový arény.